Já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu vám odpovím na komentáře, co jste mi tady dali pod video. A zároveň taky tady si do deníčku nebo deníčku svýho zápisníčku napíšu takový ty vaše přání, co byste si přáli. Tak jakože vidět ode mě. Takže, hned se mi to tady žadí, hned první komentář od nějaký Petry Hlaváčový nebo jak, neumí to tady ani napsat. Ahoj, dva smajlíci. Ksi, nevím co je ksi, nejsem žádný Afričan, abych byla nějaký ksiksao. Opravdu tak blbá, nevím, tady nikdo neumí asi česky. Nebo to jenom hraješ? Zase nějaký smajlíci a děkuji. Je, to je hezký, že aspoň umíš poděkovat. No, takže já si to přeložím do své ksi, jako, že asi jsi opravdu tak blbá, nebo to jenom hraješ. Víš, mě tě bylo strašně líto, že jsi v tom sama, takže to jenom hraju. Kolik ti je let, jinak dobrý video. Díky, Nino, Luke, Makeup. Kolik je ti let? Tohle z to tam bylo snad častěji, než komentáře typu, co to je za trapárnu a bla, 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 bla. Nebo něco, jako bylo to první. Kolik je ti let? Teďkon v prosinci mi bylo 27. Jo, čas je neúprosný. Tady máme potom někoho, kdo se hodně rozepsal. A to je It's Lucy. Máš přítele? Kolik jsi jich měla? Tak kolik jsi jich měla, to se neříká, to neříká ani chlap. Na to, že by to říkala ženská. Protože to se prostě fakt neříká. A máš přítele? Ano, teďkon zrovna mám, ale nemáme na sebe čas. Když, samozřejmě, když teďkon jsem neměla čas ani na natáčení videí, tak nemám čas ani na chlapa, že jo? Nemám čas na nic. No už to... Doufám, že právě že v tomhle z tom roce se to změní, protože jinak mě už nic... Jinak se už z toho fakt zblázním. Co je tvůj nejdražší produkt? Zase si to přiložím asi, který je tvůj nejdražší produkt. No. No. Tak to by bylo těžký, no. Buď to. Já opravdu jedu random, jo. Nepřipravovala jsem si to. Buď to. No tak pojď sem ke mně. Pusino. Buď to, to bude tahle ta paletka. Urban Decay. Tady ta, kterou jsem vám ukazovala v létě, ježišmarja. Buď to tahle ta. Nebo, já jsem se fakt nekoukala, jaký jsou oficiální zrovna ceny, ale myslím, že tady ta bude i dražší, tady ta. A tahle ta bude asi levnější. Tady Mundaska od Urban Decay. A nebo, potom asi nejdražší bude, jako není to produkt, ale bude tady ta vůně. Jo. A tahle ta vůně se jmenuje Flower and Bloom Nectar od Viktora N. Rolfa. Viktor a Ralf prostě. Tady ten nektárek. Myslím, že nevím to jistě, ale jenom tahle ta malinká potvůrka stála přes... Myslím, že asi tohle to bude to nejdražší, jo. Tohle to stálo nějak přes 2000. Takže chápeš, že to na sebe stříkám jenom fakt, jakože když jdu někam, fakt... No, hodně vzácně to na sebe dávám. Natočíš večerní rutinu, bylo by to super. Vzpomínám si, že jsem natočila ranní rutinu, ale už je to hodně dlouho, takže ta ranní rutina je úplně jiná. A ještě ke všemu jsem natočila jenom tu víkendovou, jakoby, nebo víkendovou, jako když mám volno. Takže bych mohla natočit takovou tu rutinu, jako když jdu do práce. A potom ještě právě tuhle tu rutinu, jakoby večerní, no. To máš pravdu, to jsem nenatočila. A nem si to tam napíšu. A taky třeba vlogy. Vlogy u mě nejdou. Mně vlogy opravdu nejdou.
A to přiznávám hned i bez mučení to. Možná časem se k tomu dopracuju, jako jsem se dopracovala ke všemu snad, ale zatím ne. Co na to, že totiž říká rodina? Souhlasí s tím? Samozřejmě, že vědějí, že točím. Co na to tak říkají, tak říkají tak jako... Je jim to jedno. Řekla bych, že tohle je jim to jedno. Když tam nejsou natočení oni, tak jim to prostě jedno. Že? Právě proto neuvidíte třeba video s mojí třeba mámou nebo mým otcem, protože vlastně nechtějí být do něčeho takového vůbec zapojování, ale to je podle mýho normální. Přeci jenom já jsem dospělá, tak já si můžu dělat, co chci, že jo. A sestry, samozřejmě, než jsem, je s ní asi dvě videa, taky bych chtěla s ní natočit ještě něco. A zatím jsem se k tomu taky nedopracovala a samozřejmě vždycky se jí zeptám, že jo, protože... Proto se jí vždycky zeptám. Jediný, koho se tak neptám a kdo se tak může jakoby... míchnout, jakože najednou, že tady třeba projde nebo tak, je třeba nějaký to zvíře, třeba kočka, a nebo prostě malá, že jo, protože ta najednou prostě přijde a já zrovna natáčím a nechci, a třeba jsem zrovna říkala něco důležitýho i a nechci to nějak stříhat, jak slyšíte, tmolče teď furt zase pije, to jsou prostě tak žízniví zvířata. No tak samozřejmě se může stát, že někdy tam prostě projde dítě, no a ještě se mě tak kolikrát zeptá, je, ty natáčíš, nebo co děláš? A nejlepší je na ní, že potom mi vždycky řeknu, tak tady stůj a můžeš se koukat, jo? A ona třeba se koukne, kouká takhle z minutu. A samozřejmě děti jsou takový, že to nevydržej, tak se zase sebere, zase odejde, takže je to takový jako... Když potom to video stříhám, tak je tam chvilku střih a ta holka tam je a pak tam je střih a zase tam není a zase... Protože prostě ona během toho, co já jsem natáčela, tady prostě chodila sem a tam. Nejlepší je, když mi potom začne dávat hlavu takhle před kamerou a koukat jako, že se tam vidí a tak. To je nejlepší. A co tady máme dalšího? Používáš diáš? Ne. Ale chtěla bych se to naučit. Já prostě nikdy neměla diáš. Jediný, co prostě mám takhle napsaný, opravdu. Je tady ten, já tomu říkám blbovníček. Prostě kde tady toto mám strašně škrtlý. Prostě tam mám jakoby napsaný nápady na video. A potom ještě mám tady takovejhle jakoby notísek, nebo jak to říct, notes. Kde mám jakoby trošku... Ty videa rozepsaný, jako hlavně co se týká třeba, když jsem chtěla, kde to máme. Třeba jak jste viděli video Začínáme s líčením, tak stíny, jo, tak ty jsou tady. To jsem si prostě takhle si rozepsala, abych fakt na nic nezapomněla, ale jinak jedu prostě, zapnem kameru a jedem. Jedu z místa prostě, no. Ale tyhle věci, abych právě na něco nezapomněla, tak to jsem si připravila, ale právě diáš nemám. Ale chtěla bych se to s ním naučit, abych právě, že měla nějakou pravidelnost ve videích a i v úspoře času a prostě ve všem, protože teďkom prostě, kolik je zrovna hodin, zrovna jsou nějaký 4 hodiny, je tady malá, není, nemusím jít něco natočit, tak, ale mně se nechce. No, právě a hlavně já mám třeba natočenýho docela dost materiálu v tuhle chvíli, když na to koukáte. Ale nemám ho sestříhaný, jo, takže si tak říkám, že právě kdybych udělala nějaký diář a fakt si tam třeba každý den, já nevím, sestříhala třeba 10 minut nebo 5 minut u nějakého videa, tak právě proto by se mi to potom dávalo jakoby... Líp asi, no. Uvidíme. Co říkáš na sprchové pěny? Jelikož my máme
prostě jako nemáme vanu, ale máme prostě sprchový kout, který má jakoby vyšší tu vaničku, tak nemůžu moc hodnotit bomby do koupele a takovýhle si věci. Co plánuješ do budoucna v životě dělat? Čeho chceš dosáhnout? Oh, to je tak široký pojem, protože na to nedokáže člověk skvěle odpovědět. Prostě po každý, třeba teď řeknu něco a za půl roku budu říkat něco, co jsem si to vymýšlela, sakra, já chci něco úplně jiného. Protože tak to prostě lidi v životě mají. Co plánuješ do budoucna v životě dělat? Do budoucna? Do nějakého bližšího budoucna? Zatím nic, zatím budu prostě pracovat, natáčet videa, pracovat, chodit domů spát, natáčet videa, když se mi nejde čas a dál a dál a dál. Jediný nějaká větší změna právě, co by se tak mohla stát, tak to, že bych s tím přítelem právě chtěla, jakoby, aby jsme se nejenom že viděli častěji, to by byla taková jako velká změna, ale možná, že by jsme se dostali až k tomu, že by jsme se sestěhovali, ale zatím to nevypadá, že bych se stěhovala. Takže zatím budu prostě chodit do práce a domů, natáčet videa, Čeho chceš dosáhnout? Osobně já netoužím, říkám si vždycky, nedávej si vysoký cíle, protože pak jich nedosáhneš a budeš z toho zklamaná. Takže zatím chci dosáhnout aspoň 1000 odběratelů. 1000 odběratelů, prostě to je takový hezký, kulatý prostě číslo a já bych z toho byla úplně nadšená. Navíc, když už potom máte nějakých víc odběratelů, tak nemáte na ně, jako nemůžete jim odpovídat všem a jste z toho takový. Že potom na některé ty otázky se nedostane jakoby odpověď. Teda aspoň tak si vždycky já připadám, když třeba napíšu nějakému youtuberovi a samozřejmě přes 10 000 dalších se ke mně nedostane, že jo, proto jsem z toho potom já i taky taková zklamaná, že jsem nedostala jakoby odpověď. A myslím, že právě když má takhle člověk míň odběratelů, tak má i vyšší jakoby šanci jim odpovědět, no a ty lidi mají vyšší šanci, že prostě dostanou odpověď na svoji otázku, no. Takhle asi tak. Ale bylo by to jako hezký se dostat někam trošku do... Zatím by mi stačila bohatě ta 1000, jo, jako... Já jsem jako skromný človíček v tomhle tom. Přemýšlela jsi, že někdy skončíš na YouTube? Zatím ne. Zatím neplánuju přestat na YouTube. A vždycky, když mám takovou tu... slabost, tak si zapnu teďko nově, když vždycky se snažím najít nějakou pozitivní skladbu, nějakou, která vás prostě nakopne. A teďko mě hodně chytá od Fettyho Pillow a kontroverzní prostě to. Ten refrém, ne jako to, co prostě on tam... Je to u něho je to pravdivý, ale hlavně ten refrém. Když si pustíte hlavně jenom ten refrém, tak ten prostě jo. Ten já jedu prostě. Klidně si pustím 20x za sebou ten refrém. Ale ne celou tu písničku, jo. Klidně. Protože ten je fakt tak dokonalý. Tak, tady máme potom další a to sice Lenka Michálková. Jo, čtu to dobře, sorry. Lenka Michálková, tak. Videa, co by si přála. Tak tady máme spotřebováno. No, hele, to se docela už dost plní, takže brzo se dočkáš. Nějaký ty novinky, on říká. Jelikož je prostředek měsíce, tak se brzo taky dočká. Něco jako koupit, nekoupit. Taky už jsem přemýšlela o tomhle s tom, ale u mě je problém, že já většinou vždycky kupuju si ty věci do zásoby. A to ve chvíli, kdy třeba mám ještě furt třeba půlku balení něčeho jiného. A chci samozřejmě tu půlku balení dodělat. Že? A teď, kdybych zase začala zkoušet něco jiného, hlavně to platí pro skincare, protože skincare, u té víte, jakoby, co tak vám dělá, jako,
až potom, když ji skoro dopoužíváte, právě proto skincare mám většinou v tom, že jo, ve spotřebovancích a tak, a jinak ji ani neuvidíte. V tutoriálu třeba, když něco používám, tak jsem tam třeba řeknu nějaký žasence, kterou mám tak jakoby nově, tak jaký mi dělá žasy a tak. Ale většinou to... Přemýšlela jsem o tom, ale bohužel, jak já to kupuju jakoby do zásoby, tak se k tomu moc nedostanu, no ale uvidíme. Třeba něco se šmolím, no. Se šmolím. A otázky. Kolik vám je? Vaše vzdělání je jaké? No, kolik vám je, to už jsem řekla, je mi 27. Ano, čas utekl. A jaké je vaše vzdělání? Jaký asi takový jako vysoký většiny normálních lidí? Střední, ne? A když tak, jestli se ptáte jako dobrá, jako jestli se ptáte nějak jako to vědět přibližně, tak střední odborný učiliště mám já. No, obor prodavač. A pracuju v tom? Pracuju. A to stačí, ne? No, osobně já jsem jakoby nebyla takovej ten typ takových těch lidí, co prostě studujou, takový ty studenti fakt. To ne, prostě táhnout, rychle pryč ze školy a táhnout makat. No, já jsem prostě spíš člověk, co furt maká rukama, no. Ostatně to je vidět, když mám dvě práce. Tak teď tady máme tři otázky od Denisy Kumpanový. Ty jo, zajímavý jméno. Škoda, že tam nemá dlouhý A, to by se jmenoval Denisa Kumpánová. To by bylo hodně hustý. Tak. A zajímalo by mě od tebe video, kolik denně používáš kosmetických produktů a jaké. Tady to video by mohlo být... To by mohlo být zajímavý, protože i mě by to kolikrát zajímalo, protože jsou dny, kdy to bude asi tak 5 a jsou dny, kdy to bude klidně i třeba 25, jo. Ale opravdu mě tohle to i zajímalo. Tak to si napíšu tady. A taky video o tvé péči o pleť. Video o péči o pleť už tam mám. Ale už je starší. A samozřejmě ty produkty jsou už úplně jiný, protože tam ty už jsem dopoužívala a už zase používám něco jiného, takže možná jako udělat update. Bude ještě nějaké video se sestrou. Mohla bych udělat nějakou tu challenge, no ale uvidíme. Já doufám, že jo. A kolik je Elišce? Malý jsou 4,5. Bude dětské spotřebováno nebo dětský haul? Jelikož malá používá jedno jediný mejdlo, protože kdysi dávno jsem jí koupila nějaký se SpongeBobem a ona se potom úplně vorosila, jo. Tak by to bylo asi hodně nudný, protože když už by se mi podařilo, aby mi někdo nevyhodil ty věci, tak už by tam byly jenom prostě furt to samý, protože ona používá vlastně furt to samý. Ještě než by se toho nabralo nějaký množství, tak by to trvalo docela dost dlouho. Miluju svíčky, ukazuješ sbírku a uděláš spálenu? Sbírku. Já sbírku svíček tak jakoby nemám, protože já je nezbírám. A spáleno... No... Není tam toho tolik, ale... Už se to blíží. Od Kristýny Pumprový. Máš přítele, někdy ukazujete malou, ale o příteli nemluvíš, po případě bydlíte spolu nebo u rodičů, ano, já bydlím u rodičů, ano, nebydlím s přítelem, ano, přítele mám. Tak to by bylo všechno, škoda, jenom že se ty komentáře dosti často, hlavně co se týká toho věku, 27, hlavně že se to... škoda jenom, že tohle to jediný se tam furt opakovalo, ale každý se chce zeptat na něco, že jo. Co se týká tady mýho zápisníčku, tak jsou tam zapsané nějaký ty nové věci, nad který se teda v průběhu toho, jak to budu natáčet a budu se snažit víc to stříhat, víc si to rozdělit ten čas, tak můžete se na ně těšit. Mějte se hezky a ahoj!